Tak začínáme první rozhovor na místě číslo 2, kde se nachází Jonas. Ahoj. A Michal. Ahoj, ahoj. Čau kluci. Ahoj. Čau, čau. Tak chlapáci, jak se vám daří? Tak máme jednoho kapra, teda asi bodovaného. Měl 65 nebo 6,5 kg. Takže krásná ryba. Super. Krásná Perfektní. Ryba a přišel vlastně na kriticky vyvážený bojlíz. Dvě kuličky, 14 mm. Stužený návazec, osmička háček, přišel. Takže jeden zářez se povedl? Ano, jsme strašně rádi. To věřím, protože cená ryba. Je to tady opravdu cená ryba, podle toho počasí a teploty. Voda má 4 vody. Stupně, je to těžké. Mapovali jste nějak tu vodu, nebo jak jste si to pokládali montáže? No, vodu jsme si zmapovali, našli jsme lavici. Takže tam to pokládáte, jo? Tam to dáváme, je tam vlastně tvrdší dno. Další lavici jsme našli vlastně tady blíž, jo, tam chytá Michal s jedním prutem a tam je teda už větší hranka, zkoušíme takové dvě místa. Takže jednu montáž máš vyloženě na vyvážku, jednu na odhoz, jo? Obě mám na odhoz. Obě na odhoz, jednu teda chytáš vyváženou a druhou klasickou panáčka? Druhou, nebo... teďka jsem tam dal třeba panáčka. Jo, takže zkoušíš. Dal jsem to 3 cm na dno, takže uvidíme, snad to tu rybu vydráždí prostě a... Necháme se překvapit. Tak jo, super. Michale, no, tak je to tady tam? Krásná voda, hlavně ty mole, jsou tady udělaný perfektní zázemí. I s těma místama tady prostavení bivaků, akorát teda by mohlo být měkčí podlaží. Tam by se to krásně zapichovalo. Jo, on tam asi je docela velká síla toho štěku, že jo? Tam kolik nedrží. Je tam velká vrstva hlavně, jo? Tam tak minimálně 5 centiáků. Ale to jinak krásná voda, určitě jsou tady krásné ryby, akorát se povez teda vytáhnout ven, no. Mám tady jeden prut hozený nějakých 30 metrů, tady je první malá hranka, druhý hážu tam nějakých 70 metrů, tam už je větší hrana, že by se tam ty ryby mohly vyskytovat. Tak doufám, že něco přijde, no. Mám tam na jednom prutu, tam mám kořeněný kalypso s popkou česnek na panáčka. A druhý mám multirik co to tam má, nějakou ovocnou ananas NBAčku. Jo. Obalený v suchém dipu. Máš to ještě v dipu. Tak většinou to bývá známý, že potřeba na té studené vodě prostě dávat co nejvíc atraktivní. Přesně tak. Krmili jste nějak extrémně nebo? Když jsme se tady hledali nějaký ty místa lovný, tak jsme tam k tomu rovnou zakrmili metodiákem, obohaceným s tím, s boostrem, s float boostrem. Aby se tam udělal u toho oblák a ty ryby to přilákalo. Ale jinak nějaký větší zakrmování ani neplánujeme. Jo. Jelikož se ta ryba ani moc neukazuje nebo nevyskytuje, tak to podle mě nemá cenu akorát zbytečně to odrazovat od toho místa. Každopádně jedna ryba se vám povedla. A když jsem se tady díval kolem jako během dne, vlastně, jelikož dneska je sobota, že jo, tak jakoby ty ryby fakt nejdou. Jediný co, tak trošičku nahrází. Kam se dostanu později, kde budem taky teče video. Takže i tady na tom zadku je docela dobrý, jako v těch zadních partích tím myslím, že je docela dobrý, že se tady povedla, aspoň vám ta ryba udělat, když vlastně to nevypadalo z začátku, že tady nějaký pohyb ty ryby vůbec bude, ale povedlo jsme se. Jsme čekali, že tady bude mělčí voda, ne, že tady bude okolo 2-3 metrů, čekali jsme tak metr až maximálně ty dva. No. Ale ty 3-4 metry jsme nečekali, ale ty hrany jsou okolo těch 2 metrů, 2,5 metrů, že se to tam akorát tak přeto. No to vlastně bylo bagrovaný, takže to říkal majitel, že to jsou nějaký umělý jako vyvýšeniny, že jo? Jo, přesně to. Tím pádem jste teda si to projeli echolotem a našli jste si ty odpoty nějaký. Našli, tak kapří domečky. Tak jo, super. Já teda se budu zase pohybovat dál na další místo. Každopádně kluci, zatím díky za rozhovor. Děkujem. Díky moc. Ještě bychom tě chtěli poděkovat za zprostředkování této akce. Je to fakt super záležitost a moc děkujeme, že tady můžeme být. Já jsem taky rád, že jste přijeli a díky. My strašně za to rádi. Díky, že se vám to líbí a doufám, že příští ročník zase uskutečníme. Určitě. A sejdeme se tady. Určitě. Tak jo, díky kluci. Díky. Ať se daří. Taky. Ahoj. Tak čau. Čau.